Vlastně to, že jako používám nějaký nespěcovní koncovky, se pravopisu týká taky, ale pravopis je jakoby mnohem širší. Střední cizoškola nabízí studentům možnost rozhodovat o tom, jak bude jejich vzdělávání vypadat. Střední cizoškola neurčuje studentům, co mají studovat v kterém ročníku, ani je nedělí do tříd podle věku, a dávají možnost designovat si studium hodně podle svého. My máme vlastně školní vyučovací plán, kde máme rozepsan úplně všechny věci, které potřebujeme stihnout za ty 4 roky, které vlastně potřebujeme nějakým způsobem zpracovat. Na střední cizoškole se mi líbí, že není jeden student z tisíce, ale každý student je brán jako důležitý. Názor každého studenta je brán v potaz. Já někdy žertem říkám, že naši absolventi se na středních školách adoptují dobře, ale otázka, jak se ty střední školy adoptují na ně.